To, co vidíte tady, je QR kód. Ten naskenujete do vaší mobilní aplikace a můžete tak podpořit DVTV a práci celého našeho týmu. Děkujeme a jsme rádi, že sledujete naše videa. A jestli chcete DVTV jako dárek, tak jděte na dvtv.cz lomeno Vánoce. Mějte se moc hezky. Může z vašeho pohledu Petr Fiala slavit? Vyhrál nad hradem? Myslím, že vyhrál oprávněně ale nikdo to nebude slavit. Patří to k politice, že se někdy tvrdé jedná. Tedy, ale přeju mu všechno štěstí pro ve funkci. Uh, proč si myslíte, že nakonec prezident couvl? Pač vědět, že už není jiné cesty. On by necouvl, kdyby viděl ještě možnosti pro sebe, ale ty už nejsou. A není ta, ta druhá možnost přece byla to, o čem mluvil Petr Fiala, to znamená podání kompetenční žaloby? To by právě prohrál. Myslím, že mu jeho právní poradci řekli, že je malá šance, že bych to vyhrál. Takže byl na prezidentský úřad, On by vypadal jako nerozumný dědek, kdyby ten proces prohrál. Tak radši to vzdal včas, když ještě, řekněme, z toho dobře vyklouzne. Myslíte si, že to bylo z pohledu Miloše Zemana jen takový test Petra Fialy, jako do jaké, do jaké míry na něj může tlačit? No, ne, ne, <kluzí> on. Vždycky po, se pokoušel ty své pravomoci rozšířit, považoval ústavní pořádek za něco, co se může používat jako gumičku, roztahovat, kde to možný. A zkusit to tady taky, no. A narazil. To se stává v životě. Vy jste, vy jste nebyl překvapen tím, že tak relativně rychle, protože to bylo v řádu dní, vlastně, mezi pátky Moc a mocné. že couvnul. Moc ne. Po, jsem neviděl jaké šance, že bych to mohl vyhrát. A on to poznal, rozpoznal taky. Vy jste, pane Schwarzenberku, Miloše Zemana přirovnal dříve k boxerské těžké váze, tak by mě zajímalo, co ten spor o jmena, jmenování Jana Lipavského na ministra zahraničí vypovídá o tom, v jaké váze boxuje Petr Fiala. Myslím, toho času vyhrál první tedy tož o to a doufám, že se mu jde nadále dařit. Málo kdy se člověku podaří nepoprvé vyhrát je nutné teď do toho vlastně zbývajícího roku mandátu Miloše Zemana, aby s ním Petr Fial dobře vycházel? Je to vždycky dobrý. Nedělá to dobrý dojem, když premiér má střed s prezidentem. Měli by vycházet pracovně, střízlivě s sebou. Vždycky to dělá blbý dojem, když se perou na veřejnosti. E Vzhledem k tomu, že Miloš Zeman i chválil program občanské demokratické strany, tak vidíte to jako, jako řekněme, naději, že ten rok ano. prostě bude vlastně v znamení relativně dobrý No, uh, vy jste ale také o kompetenční žalobě mluvil jako o nutnosti. Konkrétně jste říkal, musíme už napříště jednou provždy vědět. Tak nebylo by lepší, kdyby ústavní soud v téhle věci rozhodl? Já, já nevím, jak ho k tomu můžeme přinutit, ale bylo by dobré, nebo kdyby <coughs> taky <coughs> parlament něco rozhodl, to je druhá možnost, že by ústavní většinou ty věci objasnil. Já bych dokonce preferoval, kdyby, řekněme, sněmovna, senát se rozhodli tady objasnit situaci. Myslíte tím, že by sněmovna a senát dohromady vlastně jak si vysvětlili, jakým způsobem by v takovém případě, to znamená jmenování nebo nejmenování ministra, měl prezident možnost jednat? Myslím, to se dá zákonem novelo ty ústavy objasnit. To znamená, že by se v podstatě 281 zákonodárců muselo shodnout, nebo takhle dvě třetiny z nich by se museli shodnout vlastně na nové verzi toho daného článku v ústavě. Aby to bylo jenom objasněno. A když ne, tak se musíme snažit, aby to ústavní soud objevil. Když by to bylo jenom na vás, a chápu, že to je fabulace, ale když by to bylo jenom na vás, tak co by prezident, kterému premiér e, přinese návrh na jmenování ministra, co by měl udělat? Měl by to komentovat? Měl by mluvit s tím člověkem? Měl ne, by ho vetovat? My... Neměl by vetovat, měl by s premiérem, kterýmu ten návrh přine, o každém promluvit, si objasnit a jenom když má někomu valné pochyby, si ho ještě přivolat a zásadně musí s tím souhlasit. Ale je dobré, když si udělá přesný obraz. To, co jsme teď viděli mezi Petrem Afialou a Milošem Zemanem, bylo de facto... Je fakt to poprvé za ty dva mandáty Miloše Zemana, protože když si vzpomeneme na, ten, na tu dobu, kdy byl premiérem Andrej Babiš, tak tam byly ty otázky ohledně jmenování Michala Šmardy. Nebo, nebo... A vždycky premiér souhul. To znamená, že byl v tomhle ohledu Andrej Babiš slabý premiér? No, on taky ne, měl většinu, jak známo, to byla menšinová vláda. To se někdy zapomíná. Takže vlastně jeho pozice nebyla tak silná z podstaty. Zajistě. Ale měl v zádech komunisty, kteří ho podpírali. No jo, to je taky spojenství za všechny pyráky. byla to daná část poslanců poslanecké sněmovny. Bude podle vašeho názoru, a teď se vás ptám jako bývalého ministra zahraničí, člen Pirátské strany Jan Lipavský, dobrý ministr zahraničí? Já jsem to několikrát říkal, že jsem ho zažil v zahraničním výboru, a poslouchá ho tam pozorně. Podle mého názoru, té je jeho generaci je asi nejschopnější adept na ministra zahraničí.